Oh shit! There's my pink nose. Lumpsy, heal face, heal face. Help me. Huh? Heal face. Gotcha. Mamcie. Proč si to face? What? Úplně zbytečně. Už v pohodě, prej jsem idiot. Nebo jako antipyro, jo? Wow. Prostě heal, no. Prostě to byl healaček. Deal with it, srovnej se s tím. Misplay je mi z toho zle, mě taky. 153 lidí? On jde nepřestaň kouřit ten rohlík. Hej, proč mám 153? To jako fakt 50 tu bylo lidí, co neměl česky? To byl hodně. Trolling turner, žeru this shit. Pink Flame Strike. 178, ale se mi líbí víc. Pink Flame Strike, on to dokonce nechal ve štom. Next level. A sorry napíšu, a on dá koncít. A nebo whoops měl být. Whoops. Whoops. What? To 78 já vidím, no. To je hezký. Zautoč je neutralem, první, do ksichtu. Nebo do toho, do reinforce kagota. Neutron into 1-1. Wow. Hodím tam asi jinou hudbu. Na copyright. Rohlíči. Oh. Děkuji. Mám ti spravit? No. To je. Play. No. Hit face. Počkej. Hit nejdřív, vole. Kdyby tak. To byla... Hitnu 3-3 do 3-3, nebo jak? Ne, 1-2 do 1-1. Co, první. Cuntmaster, ale. Na secret. No, tak Cuntmaster můžeš. Tak 1-2 do 1-1. Jo. No, enjoy that bitch. Cuntmaster. No. A to. Polížu si, že jo, dostanu antique healbota a get erect. Nazdar prostě. Právě prohrál. Byl právě šreknut? Ne, na mojí hlídce. A pouštím tady Skyrim, který jsem dneska poslouchal cestu do školy ráno. Ok. Ha! Yes! 3-0. 50 lidí, co neměli český slow clap. kde je arena? Tady. To OBS je fakt 100x lepší, ty vole. A až budu mít webku ještě, to bude něco, ty vole. To bude Nova Gerino. To je skérem, ty vole. Zarhovada, zdravíme Frostička. Juice for the victory. Resetnout vyvážení bílé a jedem. Tady začal streamovat nějaký fety. Takže takový dement. Best hand ever! Podívej se na toto hovno, Ondřej. To ani nemůžu dát pryč prostě. To nemůžu. Nemůžu. Počkej, ještě to nevidím. To nemůžu dát pryč prostě. No to nemám srdce prostě jako. Ne. Po kolikátý mám tohle juice? To nevím. Jako docela za mladou už jsem ho pil. A mám krásný removal. Myslím si, že je fakt dobrý jako. Pompyroception. Flame cannon? Worth? Pane. Já bych řekl, že jo, máme to cheating. Na takovýhle věci přesně je flame cannon, že prostě když má jednoho miniona, tak ho to zabije. Proč? On dva kuty vrahu. Kvůli těm pyrům, vole. O, dítě, když dám flash eatinga, tak je to rekt. No když, ani ne. Ani ne. Flash eating. Nemůžu ztratit tempo. Nemůžu.
Nemůžu, no, nemůžu. On den je kanibal, snědl rohlík. Znamená to, že on den je rohlík? On den co? Já jsem rohlík? Že jsi kanibal, den, že jsi snědl rohlík. Takže to znamená, že jsem rohlík. No právě, vole. O můj bože. On den rohlík confirm. O dítě. Právě jsme prohráli, anebo tam dám Senjina. Pink nebo se? Abych to i klidně pingnul jako. Klidně bych to pingnul. Ne, Senjin. Senjin. On den to řekl. A myslím si, že ty facecams už jsou fakt jako beautiful úplně, ty vole. Úplně nádherné. Až na to, že tvoje laguje. No jasně, ale jako myslím velikostně. Jo tak to jo. To je 3 professional 5 me. No whatever úplně. Že mě pozdravíš plus. Votrsa. Zdravím tě, ale máš těžko přečtitelné jméno. Piloty Drekker. Krásné. Opravdu výtečné. Navíc máme 2 healy v ruce, takže i kdyby dal dvombo, tak prostě se prohýlem zpátky, že? Haló? Vysprkám. Haló? Fakt? Asi Mike... Frost. Frostpink. Som smrkal. Ne, free trade. Into Jungle Panther. Into heal that bitch! You can heal it back! I will. Get wrecked, son. On den nesníš můj rohlík, prosím. Co poslal ten regenerátor za video? Koukni na to. Když, mm-hmm. Když tak to rekni. Ok, wait. Je to Skyrim trailer parodie. To je tak old, vole. To je older than Skyrim. Tvoje Skyrim je... O bože! Takový 11. Jako mám tam ho mrdnout. Flame cannon! Já tam jebnu. Nedávám šuk. Dokonce ataknu se stealthem. Ale rmoutí mě, že má furt 20 HP, když jsem mu teď asi 56 ubral. Děkuju slonisko za krásný koment, kterým za sebe udělal attention. Že to, že máš lethal. Not anymore. Měl jsem lethal. Frostbolt, fireball, co ty vole? Já budu mít lethal. Otázka je jenom kdy. Ty pičo, dat board clear, ale jdou. To mi musí něco přijít, vole. A radši bych ho jako pingoval do ksichtu už každý kolo, aby jsme měli letal. Takže je to ping ksicht. Za chvíli ho podle mě zničíme. Co zničíme ho, ty vole. Vem ho zničíme, ty vole. Ho! Oh shit, už jsem myslel, že Hearthstone, phone, nope. No tak... Little! Not yet. Mám to fireball note. Hele, Frostbolt je ty, fire... I když to je blbost. Je blbost, no ty vole. Fireball, Frostbolt, why not? Hey, a ping. Asi jo, no. A nebo Frostbolt ping, příští kolo Frostbolt ping a je ty Fireball ksicht. A je tím teďka waste než vole damage. To je pravda. Takže je ty Frostbolt ne, ping. Ne, je ty ne! Fireball, Frostbolt. Jo takhle! Ty vole, tak to je škoda skoro. To jsem měl naletal. Teď už nemám tak dobrý letal jako předtím. To si posral, Londene, podle mě. To jsi posral ty. Já nevím, no. Jsem zpět, že by se moje P3 vyplnilo. Zatím ne. Pohoda, pohoda. A já si myslím... Jako mám to zabít tu 1-4-3 nebo ne? Nebo mám prát ksicht? Vaporize? Pingnu Ludhordra, že určitě. Nebo ksicht? Ludhordra. Hele, on to bude muset zabít ksichtem a to je value, protože mám ten Frostbolt. A Vaporize to hodím nebo nehodím? Jo, hazej. A 1-4-3 bych zabil možná. Ten Frostbolt potřebuji na ksicht. A koukej, on to buď zabije oboma, anebo do toho zaútočí ksichtem. Dostaneš pyro next turn, debile. Nebo mám dvě pyra. A nebo má on vaporize. No tak to je v piči, že jo, když má vaporize.
To je úplně v kundě prostě. Šance na Pyro je 1/8, vole. Ani ne. Tak plus Pyro. Pyro plus. Kámo, prosím, hit me! Fuck. Ale mám dva frostbolty, můžu zabít dva zmrdy. To mi přijde to Pyro jedno. Jo. A ping jedno, že jo. Máš anti-killbota ještě. Snad nebude mít on. Proč ho nezahrál? Protože mám manu, vole. A mám hodně, mám hodně HP navíc. Ty vole, 1/8 na Pyro, 1/8. Nemá beast. Do kvastního nebo nejo, jasně nejdeme na to, ty vole Pyro, kurva, get wrecked! Get wrecked, son! Koukej na ten chat, vole, to se těším. To se těším, vole. GG. Rib headphones, ty feature. Hezky, vole. Ach jo, to miluju tohle na těch streamech prostě úplně. Kdyby ten kokot dal armor. To je fakt, ty vole. Ale tak to bys pak dal frost, jsi měl frost ještě. Právě. Jsem pev v klidu, baby. A je tady user. A piš si, vole, piš si ten highlight. Ok. A je 6.42. Flame cannon si nechám, vyprice asi ne, spíš, protože to na začátek není dobré. 12.0 ink. Jako jestli dáme 12.0, kámo, to by jsme se dobře, to by byla dobrá kunda, jako to byla. Škoda, že mám shitfacecam, ale. To je fakt sere na tomhle dnešním streamu, že mám shitfacecam, no. Co se rád dělal? Force tank, hraj. Erect. Hezký, vole. Samej oheň, přesně, ty vole. Já mám Pyro v ruce, vole. Ola. Teď už na ně nebudu muset čekat. Pink. Další oheň. Who needs minions when you have swag? Pyro a on 2 jsou best. 12,5%, ty vole. Set horn on den. Já víš o tom, že už máš 10, 16, 19 damage v ruce. Tak už jenom 10 uberem a jdeme na to, ne? Jdeme domů, ty vole. Ping it. Všechny ty removly prostě. Všechny, vole. Už se to stakuje přesně, vole. Krásně, ty vole. Prosím? Co, seš wrecked? Nein. A co říkala? Get wrecked, son. Okej. Tam jde nová máma konfront po druhé, jo. Jako to je best game ever. Mami, řekni něco do streamu. Mami, jsem v televizi. Sanjin! Asi jo? Mistr štítu ze Seninu? Senin. 193 lidí, vole, hypem. Máš kvůli se na Ondane? Oh, shit. Fuck. To si myslíš, že ho spasí nějaký Gaysword, vole, vůbec. Nemáme žádný miniony, vole, na co ho chce použít. Jako... Pink Frostbolt, asi, vydal. Pále, teď Shredder Pink. Jo, do it. On je sorry. No, tak až budeš mít Pyro v ksichtě, chlapče, vole, jak uvidíme, kde je sorry. Už má jenom 27 damage, HP. Jo, vidím. Takže teď můžeš dát Fireball, Frostbolt. Víte si Onden versus Ondvag Hunter plus Legendary? Tak not bad. Potom. Senčinský mistroštít. On to není jakože štít, ale mistroštítu, že jo? Vyhýluješ se? Dáš si Guardiana? Nebo něco? Dej, no měl by už pomalu. Měl bys, vole, chlapče. Wow. Tyve, pořád lítaj followy. Wow! Wow!
Ono to dělá ten zvuk, víš co, wow, když letí follow. Ne, tak, to mi nedošlo. Kluci, jaký máte plány se svýma GF na Valentína? Tak my budeme asi normálně u nás. Pojedu si pro novou webkameru do CZCčka, což bude vlastně spíš dárek pro mě než pro GF, ale... Dej pink, 2-1. Into frost? Ne, to je lethal, to je součást mýho lethalu. Počkej, 6, 9, 19 damage mám v roce, fakt jo. Pičo, vole. Další follow, děkujem. Jo, a jinak budem tady, budem si vařit, budem koukat na filmy a tak. My se máme rádi, tyž. Já ještě žádný plán nemám zatím. Možná půjdeme někam na žrádlo. Do Davids. O kurva, teďko se bude v Davidsích plný věrných pejsků. Fuck. To jsem zesral. Well played, GG on dvak. Oh shit. A ty on jde, ne? Rej nic nemá. Já jsem teď řekl, že ještě not... Don't know. Flame strike! Na hovno. Tak pink a YOLO flame cannon, anebo double flame cannon, že jo? Jako... Netrfíš ani jednou, vole. Dej frost na něho. A ne, pingy. To je lethal. Já tak jsem flame cannon, flame cannon. Hele, hele, když zahraju Grubashi a on to nezabije, tak mám lethal. Skoro, no. Za pár. Tak můžeš. Jako zkusím pingnout tu 5-5 a dát flame cannon, flame cannon. To určitě trefí jednou. Takže bys začal třeba těma flame cannonama? OK, ne, dobře. RNG incoming. Sniperino! Prospod. Uberu si z mýho lethalu, dobře, vole. Ty vole. Já jsem si koupil krásnou valentýnskou krabičku kondomu. Chceš terkové to? Můžu nebo ne? Ach jo, ale ty jsi... Už tam ignorujou. Na? Napiš další jako den, Flamestar, no. Další highlight. Dobře. Pink flame. Říkal někdo kanon? Oh baby, pink flame strike mi vyjde, že jo? To je dobrý. Jo. A Bůh řekl, stvořím flame strike. A bylo to dobré. A všichni byli wrecked. Ash wrecked. Mě by zajímalo, co ten asi get down. A jako first thing Shreks, asi next turn. Kdyby měl Mad Bombra, tak pět do něho a poslední do Duda. Uf. Hele, Kobalt, to jako se mi moc nelíbí. Já bych do toho dal Pyro, abych mu ukázal, kdo je pán. Jako, tu show dominance? Palotit ten druhý. Dva golemy? Shreks. Dva golemy. Golem, dobré. Double golem. Jakože dva double palotit. Pilotní eskadra prostě, vole. Eskadra? Jo. Pilotní eskadra od Hitlera. Ne, vole. Nenapomínejte mě za nacišic. Už jednou ve škole mě malem vyhodili za neonacismus. A to jenom proto, že jsem na naší třídní fotku s učitelkou němčiny přidělal obličej Hitlera. Takže tak. A víš o tom, že máš not lethal a že jsi dead? Oh shit, Kant, I'm wrecked. Ale Kant Mastera zahraje. A zabij 4-3 into 6-3. A draw into antique healbot plus. O, dítě. I just got ash wrecked. Tak 6-4 do 6-3 tím pádem, no. Hezky, random demon. Jako možná můžu tyhle. Ping water, no. Nemáš co dělat. A no, ping yeti, budu mít aspoň lethal, když zahraju yetiho? Jako teoreticky, no. Počkej, když zahraju teď fireball do ksichtu, tak jak to bude? To je blbost, to je na hovno. Není. To bych mohl mít příště lethal. Poslouchej! Zahraju fireball, bude mít 19. Chilvind. Potom, 4 a 4 je 8 a 3. Kamo! Ano, zabiju. Vole, 4 a 4 a 4 a 3 je 15 a máš to s pyroblastem, vole, když ti nic nezabije, tak máš s chillwindem lethal, takže chillwind. Asi jde, ale doje.
Asi jo, no. Jop. Rip in pepperoni, gay sword. Top deck. Myslím, že top deck. Teď bere jsou... top deck kartu. Top deck kartu tam hovoruje. Teď má top deck kartu? Jo, tenhle. Jsem dead nebo nezautočil ještě s tím? Nemá? Piče, škoda. Škoda. Co to soba, jak tam přiletěl na tom paráku? Tak jako samozřejmě byl to paladin, co měl 4-0, jo, takže ty vole. Musí dát sír. Chceš sír? Jo. Na to máš. Podej. Dík. Dobrý sír, ty vole, co to je? Nevím. Tak dík. Ajdám. Jinak ukazuju tady svoje svaly, ty vole, protože se protahuju. Máme zase 200 lidí, kámo. Ok. Můžem. Raz, dvě, a pak jdu. Slyšíš? Co? Last game a jdu. Jako na večer, jo, nebo kam? Jako GTFOing. Kam jdeš? Ty to napiš, jestli se stydíš. Jdu FAP. To je... FAP time. FAP time, no. Tak mi to napiš, jestli se stydíš. Ne, na rozky jdeme. A čí? Jako Duda random. Tak to je dobrý. A požereš se? Nope. Tak to asi nebude tak dobrý dude. Jungle. Je to tehle dude? Silverhand Recruit. Jungle. Matěj, co tam spamuješ? Silverhand Recruit má narozeniny? Nebo co? Co? Silverhand Recruit má narozeniny? Jop. Hodně štěstí, zdraví. Dám ti ping do ksichtu. Jungle! Zahraju Jungle Pantera. On den se posral teď. I shit it. Speak Deutsch. Psáno bez ch. Deutsch. To vím já. Tak ty můžeš Deutsch a já Spaniol. Tak jo. Wir müssen die User killen. User killen? I can't speak Espanol. Fergazen. Hugas engine? Juegas. Opravuje mě tady někdo. Das sehe ich nicht gern. OK. Ich möchte... Bolton. No quieres. No quieres Frostbolton. Senjin Master. Und Face. I hitar su Face. Jaja. Naja. Bitte schön. De nada. Was? De nada. Was? De nada. Was? Hijo de puta. Ich verstehe nicht. No hablo Deutsch. No hablo Alemán. Ah. Palotit Schrecker. Homoschwert. Poegas. Palotit ist ganz gut, aber... Palotit. Wir müssen Palotit. Palotit is the best. Es lo mejor. Takže Hitlerjugend. To je španěština. Scheiße. Proč ti mají silence? Porque todos... Tienes silencio. Silencio. Ich weiß nicht, ab silence in Deutsch. So. Das ist scheiße Deutsch. Oh! Ping und Vaporize. Ping und Vaporize ist gut. Yeti tot. Tot? Yeti vergasen! Splinovan.
Hlavně, že mluvíš takové píčově. Je ty ist... 69 damage of lethal. Je ty Anschluss, bitte. Heil on vak. Oh. Und... No, das ist gut. Kollegas Impmaster. Oh, scheiße! Fireball, that shit. Fireball, die Scheiße? Fireball und... Was ist die Scheiße Espanol? No a on pak se diví, že ho malem vyhodili ze školy za nacismus. Was ist die Scheiße Espanol? Ich kann emergency coolant. Fireblast. Feuerballen. Und Pyroblast ist... Ich habe Pyroblast, ja. Der Pyroblast. Das kann ganz gut Damage machen. Hello. Scheiße. Oh, shit. Zweite Scheiße, Frost, aber oh. Emergency... Ah, für Emergency... Aber er killt. Nee, chill the fuck out. Coolant, Pink, Impmaster. Ja. Und nächste Stunde First Tag Max. Chceme vyšší dávky. Ale stejně. Ježiš, to tady začíná být hodně nacistické, ty vole. Hrej, to jsem řekl. Dovid. Coolant und Impmaster. Oh ja, ich kann mit Impmaster und Coldmaster lesen. No. Das ist ganz gut. Ja, si, da. Plynoblast. Ty vole, já končím zárstvo se Hele. Genzi... Frostbolt? Frostbolt? Killen? Ne, kill 1-1. Já? Why are pills white? Because they work. A už to jede, vole. Ich habe kein Mac. Asi zahraje Maca. Rekber Šreka. Jo, zahraj ho, vole! Vás? Jasně, Forstenka. Why not? To je the shit, to je to hovno. Já er killed, Die Venture und, jak se řekne oba do píče. Jak se řekne co? Oba. Both. Ne, to německy. Dost. Jak je oba? Jinak oba? Napište mi, jak je oba německy, já to vím, ale nemůžu si vzpomenout. Koukni na mě? Was play ich? Honden, was spiele ich? Forsten Schrecks! Ja! Endturn. Enden turnen. Ten vtip od piškotáva. Oh shit. Was passiert? Máš Frostbolt. Jsi v prdeli. Myslím, že jsi prohrál. Nein, ich habe... Piloted Goblin! Wow, no. A nebo máš tuhle pičovinu 100krát. A nebo Count Master a Kill Both. Asi jo. Into Venture-ko a pak ho zabiju Frostboltem asi. Dobra. Když nic. A nebo tohle... Nejdřív 1-1. Hele, no to spíš, jo, 5-6. Spíš tohle, že jo. 1-1 do 5-6. Takže furt mu to dává, že nemůže hrát tolik minionů, že? Právě. That's why. Oh, bože! Ne, nemůžeš. Nezabil by to. Ale můžeš ho frostboltnout jenom, takže ho flashy tank a pak bude frostbolt. Co když to neriskuju, ty pičo. To neriskuju, vole. To ne. To je fakt. Tak nejdřív hit. Jako aby jsi miniona, teda aby jsi vzal kartu. Not bad. Jako mám hodně karet a zase tak špatný trení, takže... Frostbolt ping. Myslím, že bude docela dobrý. Plynoblast, plynobolt, plynobal, plynfire, plynpain, plynder.
plyn kontrole a plynkoma. What the fuck, bro? Hondová Klibewurst. Pak bych hodil piloted goblin. Yep, definitely. Plyn jde na plyndváky. Piloted into goblin. Stane se rekt. Fire! Dobrý dítě, no, dobrý. Plyn scale healer, už to začíná, ty vole. Ne, ty vole. Plynumináti. Vy jste fakt rasisti, vole. Yes, vytredoval, aby si mohl zahrát něco, I guess. To je dobrý. To je hodně dobrý. Oh. To je hodně dobrý. A pak máš Grubashi into Venture? A úplně... To není špatný. Že bys jsme do něho dali plynoblast? Ne, to ne. Plyn si musíme šetřit, bylo na toho hlavního žida. Hej, tak Grubashi, Pink, Flash Eating Pink. Flash Eating Pink. To je docela value. Tak si chci. Yep. Mám super karty, jakože vážně super. Chudák Hitler se musí v hrobě obracet. Čím na toho Splinter okay, se, konec. Čím na toho Splinter se, ale to bylo dobrý, vole. No co? Splinter. Ach jo, Splinters. Edej... Oh shit. Teď sem někdo přijde, někdo novej. A ještě nás reportne, ty vole. Fakt moc. Tak co hraje? Já nevím, Pyro do toho Ogre, tak, vole, asi já nevím. Tak možná... Heal face, Venturko, Pink face, všechno face, počkej, a Pyroblast. Jako heal čím? Heal... Heal... Earthen. A co dál? A můžeš... Kill 2-2. Můžu trade a heal, že jo? Dobrý. Tak to bylo shit. To je dobrý. Vyhlu oba navíc, vole. Pink something. Ogra. Pink pit chest asi. No nebo. Ten. Plinstone, plin of plinkcraft. No fakt super, vole. Přidej se. Konec. Konec. Přidej se, Ondere. Nepoužívajte tolko plynu, s tím třeba šetřit. Ale jsou dobrý ty joky, vole. Teďka dostaneš to, flame rack. To by bylo gloriózní. Ale můžu ho dostat, že jo, ještě jsem ho nepoužil. Ale 3-3, prava 3-3 into jeho 6-3 asi. Na Pyro. Piloted. Já to vidím na Pyro, ty vole, asi. Mě zabije, ty vole. Ne. Jo, piloted ne. Water, piloted water, go for it. A face. Aaaa, já jsem myslel damage, do prdele. Tak prdele. To ti právě prohralo hru. On bude mít 2 HP a porazí tě, vole, zrovna. Jestli prohráme o 3 HP, tak jsem to posral a neviděli jste to. Neviděli jste to nikdo. Už tam píšou komentář. Vykřičík. O, Lethal? Ale jenom jeden člověk, tak to je dobrý. Ne, Lethal, co to meleš, vole. Nemůže mít letal teď. Traduje ještě určitě. Jop. Hezky. A jak to ti přijde, pojď, je ty. Proč takové sračky? To je fakt hovno. Jako čím víc bude tradovat, tím blíže death. Nevím, jestli bude záznam, bude dávat, ty vole. Ale dobrý, dobrý! Oh shit, not yet, bro. Já myslím, že dobrý, ty vole. No, a takže no, kill 6-3. S pingem, že? Ty krávo! Hoď to, right away. Teď? Jop. To je pravda. Yes! A Venturko... Ne, zabij 6-2 a Venturko face. Zabij 6-2 a Venturko pink face. Jo. Vole, you won, Ligar. Jestli si nelízne nějaký 2 damage a... Zesral, ale nezesral 3. Hehehehe. Last game, jenem. Oh shit.
Myslím, že jsi prohrál. Co to je za top deck prostě? Prostě, co to je prostě? No já nevím, ale měl to jednu ze dvou karet, tak jako ty vole. Grubaši pingen na jednáko. Když si nejradši pingnul toho Grubaši, ale jsem mrtil srany. Měl jsem to udělat, měl jsem si ho pingnout, že jo. Jdeš banovat plyn? Jo. Teďkon se budou psát ještě víc, vole. Tak když řekneš, neolizujte zábradlí, vole. Dobrý, traduje. Nevím sice, co vytradoval za co. Should I? Flame. Ping nejdřív. Mám jo. Jo. Když tak mi to vyhýluje. Mám mustíka banovat nemůžu, sakra. A co na palm? To je v pohodě, to jsou jenom Američani. To nejsou nacisti. Já si můžu sednout vejš, ty vole, s tou židlí. Abych měl vidět face. I mou hruč skilózní. Oh shit. Master. Hit me one more time, flame strike. Fuck. Ale může přijít ještě. Ne, nemůže. Frost 2-3. A ping jedno. Ještě to není úplně erect, ještě může přijít ten flame strike, dámy a pane. Já myslím, že jestli on si zasloužil BGH, tak my si kurva zasloužíme flame strike. Co říkáš, Ondone? Jestli už jsem ho nehrál. Co to? Co jsi říkal? My si zasloužíme flame strike, když on si zasloužil BGH. Já myslím, že jo. Kolik máme šance na flame jestli strike? Můžeš, tak si posun tu kamerku trošku dolů, abys tam jako měl vidět svůj. Já už to jedu, vole, po téhle hře, whatever. Tak to jsi zmrt. Rekt. O, oh, prohrál. Dítě. Dobré. Žiješ ještě, or not? 10, ne. Nope. Exact lethal, takže já se s vámi naši verní pejskové loučím. Wow, no, to hrana, každopádně bude 12-2. Tak. Takže get wrecked. S bohem. Bye. Ahoj, a měj se hezky, on vako. Ty taky. A všichni psi. A díky Ola. Za všechno. A my tady budeme ještě, uděláme a after party. Ještě to probanuju pěkně. A dohraj pěkně to... Arenu na 12 minut. A uděláme after party. Čau es. Předělej si overlay. Jasně. Ahoj. Bě. A jsem tady já. Krásně jsem to zvládnul. Jsme tady bez Ondena. Bohužel, že jo, ale můžeme aspoň co udělat? Fakt, to jsem nechtěl. Můžeme vzít krásnou zebřičku. Naší zebrušku a... Ty vole, zebrušku neser mě. Dát si sem takhle místo Ondena. Jo. Myslím, že dobrý, ne? Bude nám tady takhle krásně suplovat Ondena, ta naše zebra krásná. Naše zebra česká. Nádherná a skvělá. Já vím, neměl bych se tolik rozplývat nad posranou zebrou, ale já nemohu jinak. Nemohu jinak, dámy a pánové. Dáme si asi další hru, ne? Tak jo. Jdeme na věc. A je rámeček? Tak dáme tam rámeček, že jo. Proč ne? V skutku proč ne? Let's the hunt begin. You asked for it. Tak. Krásný, ne? Já si myslím, že takhle to úplně ideální. Tady to jsou všechno šitky, radši si nechám toho elementála, kdyby něco. Ale dobrý. Myslím si, že dobrý. Dokdy bude live? Začali jsme v 16.30 a chtěli se to těch 5 hodin. Takže kdo zná matiku, tak ty vole, to je do 21.30. Wow. To je docela dost, co ty vole. Tak budíš, no. Je spíš do těch 21 hodin. Jo, to je jenom dvě hodiny a půl, tak to je v pohodě. To si zahrajeme, tuhle tu arenku asi dohrajeme a pak si dáme asi s někým. Budeme hrát s váma. Čili nemůžu hrát proti Ondenovi. Tak jo. Když to nevytáhneš na 12.00, tak seš lama. Vážně? Vážně jsem lama? To mě docela jako reklo, kdybyste řekli, že jsem fakt lama.
Wow. Tak někdy se to jinak nedá, že jo. Tak jo, pingnu face. Koukám, že ty vole mám mnohem lepší FPSka bez Ondena na Skypeu, to se mi docela líbí. Jo, až 4-2 musím upravit, že jo. Máte pravdu. Děkuji za upozornění, hoši a děvčata. Huffer mi nevadí. Dal bych mu kanon. Dám mu kanon, děkuji za follow. Myslím si, že to bude dobrý. Ach jo, s tím plynem jste fakt hrozný. Tak co zebro? Myslíš si, že to je dobrý zebro? Jo, dobře. Dobře, tak jo, tak já tam dám... Zebra říká, že mám dát Water Elementala, tak já jí budu věřit. On dvaku hraješ na Americas či Europe? Hraju na Europe. Protože jsem správný Evropan. A teď se vysmrkám. Ne, do tohohle ne. Do tohohle se vysmrkám. Tak jo. Only efekty, jestli se zvědavě, jestli tě někdy porazím, tak daruj další donát a bude to. Nože. Zahráme piloty, samozřejmě to může být snipe. Zautočíme. Freezing, to je v pohodě. To mě nesere. To mě vůbec nesere. Není trošku. Zahráme Shrekr. Shrekorekr. Tyjo, mohl jsem dát coin a replay elemental, že jo? No, to by bylo možná lepší. Kdyby přišla mama do pokoje, čumíš do stropu a mluvíš k zebře. To by bylo hezký. Water ele. Mě snad upinguje, ty vole. Snakes. Voda. Voda. Není to špatný. Jak to, že mám tak malo HP, ale... Mě narval něco do ksichtu, nebo... Nechápu, ty vole, nechápu. Nechápu. Ty hadi nejsou tak špatné, se 3-3 za 2. V pohodě docela, že jo. Hunter z Marka nám moc nepřidá na náladě. Kill command ksicht, wow, vážně jo. Takže má lethal? To snad ne. Tak to musím dát healbota, že jo? To se nedá nic dělat, ty vole. Well played. I got this. Počkej, ty vole. Zbavím 3 damage. Takhle se zbavím 4 damage. A když to nebude tak valové, tak je to furt v pohodě. Frostbolt. Nepotřebuji už ani tolik valuje jako přežít v tuhle hře. Není to ryb, je to v pohodě. To úplně v klidu, dámy a pánové. One shot, one kill. Není úplně nejlepší další sekret, tak to už je tak 58. asi, že jo. Naš oponent tě pinguje. Tak jako jestli to je freezing, tak si to užij, kámo. Že to chci, ty vole. No fuck, explosion. To je dobrý, ale. Protože tady zahrajeme Dark Scala. Mám tam to pyro, takže dobrý. Možná ho umlátím ještě, těžko říct, ty vole, že. Pozdrav Dralons, zdravím Dralons. Jestli tohle bude comeback, tak ty vole... Nevím, no, doufám. Flare je v pohodě. To by to flamestrike, ano.
za pár kol umřeme jenom pingováním. Už nemáme žádný heal. Vyprice, dobrý. Musíme to umlátit. Dvanáct ubereme časem a tak, no, myslím si, že to bude v pohodě. Well played. 5-1. Dobrý. No, si myslíš, že má lethal, ale asi nemá. Možná jo. Kdo ví. Reprise, voda. A lethal. Nebo nemá. To je špatný. Tak jo, musím se soustředit na to, aby jsme za tím Flame Strikem zabili nakonec, že jo, takže to bude ten... A největší možný damage, co můžeme nakombit, je asi Pilotic Sky Golem Yeti. No a 12 damage ubereme jenom vlastně takhle dvěma týpkama, jo? Takže pokud nemá v ruce teďkon z kartu, která by mu dávala 2 damage, jakože má, tak jsme rekt a nazdar. 4-3. 4-3. GG baby. Skoda. Byla to pěkná arena, měla pěkný začátek. Fuck, ne 6, bylo. 4-3. Ale jako docela v pohodě, že? Trošku jsem salty. Trošku soli tam je, ty vole. Ale ty doggies nás teda docela posrali. Co se dá dělat, že? No, jsou tu docela shit karty. Co sra dělat? Whatever. Koukneme se, kdo z vás to vyhrál. Uložíme naši zebru. Uložíme to jako zebra bitches na plochu. Ještě napíšu 2015. Wow. Děkuji za follow. A odevřu si vaše mocné followy, respektive vaše typičky. Otevřít programu malováníčko. Zase dáme asi trošku větší, že? Trošku mám škytavku. Doufám, že vám to nevadí. Tak, tady si takhle zvětšíme. Typerino. Doufám, že vidíte to typerino dobře. No jo, myslím, že je docela v pohodě, ne? Tak jo. A kdo tady říkal 4? Hned první, Anik 71 říkal 4-3. Potom tu máme Tomik, CZLP říkal 4-3. Potom tu máme Anik po druhý, takže to škrtám. Itachi, že jo, nazdar. Dobře, ty Itachi, dobrý, ty vole. Klokan, fan to ne, bohužel o jedno, jako. Je to, a dobře, dáme i po typech, takže Woody. Nazdar Woody. Kim Kong, CZE. Zoltar Shrek. A Milaneček, nebyl tady už Milaneček? Mám pocit, že mám déjà vu, možná jsem tam říkal nějakému mému milenci. Kučelu, je vás opravdu hodně, holy shit. No a označíme si to číslama od 1 až do, nevím kolika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No tady je zapnutý ten monitor capture. No, fakt to ne. Ne, seru na to.
Vidíte, že tady máme ty číslička udělaný a teďkon spodeme na random.org. A vylosujeme si jednoho z vás, kdo vlastně bude takový pán a zahraju si s ním hru. Kdo neví, co je random.org, tak get erect, protože to je krásná vlastně stránka. Já tam přidám window capture, to se vůbec nebojte, z toho random.org. A tady vidíte, že máme čísla. A já ty čísla vlastně tam jakože nasázím od jedný do kolika. Do kolika jsme to tady měli? Do 8. Jo. 1 až 8 a kliknu 8x generate. A kdo to vyhraje, tak to vyhraje. Že raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Vyhrává šťastné číslo 4, neboli Woody.cz. A tady vyskočil stream, nevím proč. Takže dám delete. A díky Woody. A Woody si vyhrál, takže Woodyčku, napiš mi tady do četíčku tvůj krásný nick, protože jsi vítěz. Já to tady ještě nazoomuju, aby si to viděl jasně, že prostě jo, Woody, ty vole, Woody to vyhrál, prostě to Woody vyhrál. Jako šťastné číslo 4. Když mi napíšeš svůj nick, tak si s tebou dám gámu, protože jsi náš šťastný vítěz. No a Co to tady mám? To je tohle, to nechci. Dobrý. Panda už nám řekla bye bye. Máme tady nějakou dekadentní hudbu, holy shit. Tam musím dát něco samozřejmě trošku víc veselejšího. Takže tam dáme třeba tady to ze Skyrimu hezky. Jo, to je ono. A mám tady 910 goldů. Chcete, abych dal open packs? No tak dobře. Jako dobře. Nebo ne, nevím. Myslím, že bych měl docela smůlu na packy. Pokud sem přijde 200 lidí. A napsal mi už Woody svůj nick, takže super. A my si zahráme opět asi Millmage, protože to někdy vidím. Přidávám si Woodyho. Tak co, Woodyčku? Přidáš si mě? Budeš tak hodný? Co jsem to vymakal, co? Že není vidět ten hashtag přes tu krásnou logo naše. Jsem to vymakal, ty vole. Už máme tady Woodyho a jdeme si proti němu dát gámu. Jestli mi přijde nějaký dobrý donate, tak dám open packs. Takhle to řeknu. Protože jsem money whore, jak to řekl Onden. A začíná mě bolet břicho, ty vole, jsem asi sežral moc těstovin dneska. No, co se dá dělat, že? Jaina versus Jaina, tak to bude hodně dobrý. Krásný karty na začátek. A tu lízačku si nechám až nakonec samozřejmě, že? Jak vidíte, můj deck je nejmocnější. A Onden mě sleduje. Jak vidíte, napsal komentář. Asi půjdu brzo na záchod. Jade Serpent Guide. Chce se mi na záchod vážně dost, ty vole. Dáme mu Frostbolt? Já myslím, že v pohodě, ne? Mě to nesere. Ach jo. To je ono, ty vole, to je ono. Mám dvakrát duplicate na Deathlorda, hele, get wrecked. Wow. Děkuji za follow, tohle jenom pingnu. Vypadá to na MacMage, takže si myslím, že nebude problém. Ani trošku. Protože jakmile si duplicatenu 50 Deathlordů, tak je to úplně v pohodě. Vyhraná hra v podstatě. Tohle asi polymorfnu, dám mu polymorf. Frostbolt. To polymorfnu.
On mi může zase polymorfnout Deathlorda, ty vole. Co v piči? Co se dá dělat? Už vím, že má Frostbolt a polymorf. On den už tady píše komentáře, to mohlo rovnou zůstat na streamu. Jo, zabít to, hezky, pěkně. Tak, to je ono. No, teď ovšem nebudu moc dát Deathlord duplicate, když mám polymorf, to jsem docela zesral. Tak, co se dá dělat. Samozřejmě tohle. Pingnu tohle. Příští kola, Frostboltu tohle. Bude to. A čum to, už má 8 karet a prostě netuší. Podle mě teda netuší. Jsme ho vylízali. Nesmíme umřít, ty vole. Something needs tinkering? Dát synergy, že? Bere, Frostbolt. 9 karet. Děkuji za follow. Flame strike, please. Teď by se hodil jak hovado. Škoda toho polymorfu, no ty vole. To mě docela sere. Já se hodím antique robota. Into duplicate. To docela není špatné, mám dva duplicate přece. Šance je, že dostanu fucking ovci, že jo. Oh, bože. To jsem mohl milovat, ty by. No, fuck, fuck it. Wow. Si heal bot ping, to vidím. Full HP pořád, že jo. Můžeme doufat v jakýkoliv AOEčko z těch 50 AOEček, co tam máme. Takže tak, to je dobrý. Frostbolt krásný, další mekové. 50 tisíc meků, meků, šreků, mekber šrek. Ta klíčová chyba byla, že jsem mu dal ten polymorf. To bych jinak teď se mohl postavit za barikádu. Ovšem. Tohle je docela dobrý podle mě. Draw Frost, že jo, jako vždycky. Oh, bitch. Belcher. Tak to bude dobrý. Hodím Belcher duplicate, Deathlord duplicate. Belcher. Deathlord taky nevypadá špatně úplně. Neměl bych umřít tohle kolo, ne? Asi. To snad ne. To snad ne. Oh, polymorf! Wow! Tak to je dobrý. V tom případě můžu dát Deathlord duplicate. Nebo sludge duplicate. Sludge bude lepší. Že příští kolo můžu zahrát dvakrát Slash Belcher a to už je neproniknutelný. No, doufám, doufám. Ty vole, nepočkej, nejsem rekt. Royal, co? Deathlord ještě. Potřeba, je to potřeba. Nemůžu si dovolit momentálně duplicate. Hledá, že by měl ještě druhý polymorf. Uvidíme, no. Má tam druhý, to je škoda. To je přeškoda. Flame Cannon. Tady jsem to agro opravdu neustál. A myslím si, že jsem wrecked. Wrecked and erect. A děkuju tomu mocnému, kdo to byl. Nevím, jak se jmenoval. Mám ho v malování někde. Prostě tady se jmenuje Smaxi, takže děkuji Smaximu za hru, bylo to dobré. I just got wrecked and erect. No co budeme dělat dál, dámy a pánové? Můžeme si dát samozřejmě další arenku, nebo si dáme si jednu constructed hru za toho Fatigue Mage, protože holy shit. Na ranku 18, Woody czlp. Děkuju, taky za hru. A kdo by chtěl vyzvat mýho Fatigue Mage, tak napište svůj nick do chatu. A jenom první, kdo napíše svůj nick, tak s tím si zahraju.
Jo, takže jde o rychlost, dámy a pánové, o rychlost. Kdo mě uslyší první a napíše svůj nick s hashtagem. Tak si s tím zahraju prostě. To je důvod, proč disenchant Lorewalker, přesně. Lorewalker půjde asi do řitě. Jak to udělám? Duplicate je totiž dobrý spell. A Pox napsal svůj nick první správně i s hashtagem. Takže mu gratuluju. Krásně, Poxy, díky, já si tě přidám. Máš teda dost dlouhé jméno. A to vůbec nevadí. Bam, son. A Smak si na mě kouká, takže doufám, že nebudeš spoilerovat. A co jiného můžeme udělat, než tam hodit Lorewalkera, čo? Takže je to tak. Je to tak, hyena, krásná hyena. Dáme Frostbolt Hunterovi, dámy a pánové. Proč ne? Užij si ho, baby. On nám půjde určitě do face. Zahraj si ranked Hunter s Godzilla. Bych mohl chcet, ty vole. Animal Companion. Díky, ty vole. Wow, me gusta. Animal Companion. Holy scheisse, hraju. A dám mu taky další, ale co? Ty vole, toho přelížu za chvíli. O můj bože, that's straight. Tohle je zase důvod, proč nedisenchantovat Lorewalkera, protože je s ním prdel. Děkuji za follow, podo. Už máme, kolik máme followerů? Napište mi to do chatu, kolik máme followerů. Prosím jednou, jenom třeba. A Mustíku, zahraju si asi i s tebou, Mustíku, jelikož jsi největší pes. Ale pokud nám někde dáš ještě donaci, tak by nám to taky samozřejmě se líbilo, že jo. Ale nebudu money whore, jak to tak říká Onden. A hodím tam... Jako hodím tam Ice Barrieru. Že když tam hodím potom Cold Light Oracle, tak ho reknu, že jo. Ho šreknu. 1128? To snad ne. 1127, fakt jo, ty vole, to je fakt hodně. Wow, I like that shit. 8 karet, takže ho jdeme přelízat, ne? Tak můžeme zahrát nějaký spell klidně, jestli chceme. Přelížeme našeho oponenta. Krásně, mu dáme Roxichtu. Jsem ho vylízal, jo, a spal jsem mu zlatýho Animal Companiona. Takže za to mi dejte like, comment, subscribe, I mean follow. UPC tolik nevynáší, jak by si člověk přál, ty. To... A náš oponent nám zabil hezky Lorewalkera, protože už ho to asi sere. Zahral Arcane Shotku. A tímhle nám asi pojede do ksichta. No, čekal. Proto zahraju asi Sovu a Cone of Cold. Ještě nějaký buffy? Můžu dát samozřejmě Blizzard, cokoliv. Blizzard není špatný play. Sova Cone of Cold je lepší. Tak, to je krásný. To je dobré. Příští kolo jako s explosiv šípko docela kombo, že jo? No, myslím si, že je docela dobrý. Já zase lížu, přesně tak. Jsem neunavnej seli. Glaivzuka, holy shize. Ještě, že ta píčovina přidává jenom atak. Tak teď už zahraju fakt asi Blizzard. Já si zahraju ještě něco, tak určitě. Hop, Blizzard. Pak můžu Sludge Belcher duplicate, tady v pohodě. Budu mít 50 000 Sludge Belcherů a přesto se žádný Hunter nedostane. Čo on vaku, super stream bude záznam, bude, napsal to i Onden, takže nádhera. A otevřu si balíčky. Asi až... si dáme ještě arénu, máme vlastně ještě dvě hoďky, že? Takže to si můžeme otevřít arénu.
Taková mukla, jo, ty vole. On nechce přilízat mě ještě. To je next level. Teď musím zahrát, ty vole. Já už nemám AOE. AOE. Mám šípku, co zabije tohle. Shift, ping, fireball zní... dobře. Jo. To je opravdu dobré. Kose, samozřejmě jsem nemusel úplně fireballovat, ale... co? Když si mě načaržuje nějakou Godzilla, tak... well played. Well played. Uvidíme. Ty krávo. Tak tohle bude těžká hra ještě, dámy a pánové. Jestli nezemřu už příští kolo třeba, nebo něco takovýho. Takže asi jo. Poli, to je rescue. Jak to, že to dostalo charge a útoky? Se mi nelíbí. Ty vole. Tak jsem wrecked asi. Můžu přežít. Healbot. Belcher, tohle mi dá 8, tohle mi dá... Zkusíme přežít. On dva kudáme jinde, já jdu na rande, ok, tak užij si své rande. Wrecking Shrecking. To je dobré znamení pořád. Ten blok mě tak sere, ale. Bolí. Tyhle věci zabolej, opravdu. Skoro když má váš oponent lethal vlastně skoro. Příští kolo vás zabije pingem. Tak jo, já píšu Well Ashrekt. Já musím jdu Sera, lepším všude. Replicate. A pink my face. A končím. Tryhard Hunter tě dostal, to je ono, ty vole. To je špatný. Blablabla. Mám si čítat chat? Tak jo. No, každopádně, dáme si teda odevírání balíčku, jo, tak jo. Otevřeme si balíčky. A já jsem myslel lethal nebo on, ty vole. Co, ty vole? Kdyby se hrál minulý turn, vyhráš, tak to nevím. Otevřeme si teda 5 packů, že jo. Ne 50, ale jenom 5. A otevřeme si GVG packy. Zase nevím, jak se to dělá. 5 packů, jasně. Tak jo, 5 packů koupíme. Myslím, že jo. Buy that shit. A ty packy, až si pustím nějakou lepší hudbičku. Třeba... Protože by Skyrim byl špatný. Ale chápete, ne? Já to taky nechápu. Mám tady jenom Assassin's Creed. A pak tu mám nějaký šitky. Tak si zapustí asi Dragonborn zase zpátky. A snad nám Dovahkiin přinese nějaký krásný karty. Už to mám nakoupený, jak vidím. Jdeme na věc, dámy a pánové. Ten. První balík. A bude tam něco dobrýho? Epish Dark Whispers na The Combo. Jako první karta. Bam, Explosive Ship. Rerka Mother Bomber. A první balík byl velmi krásný, takže mě se líbí. A jdu na další. Shit. Samý hovna.
Další epiš. Další šitky epiš, ale jako není to tak špatná karta. Možná nějaký YOLO šaman by se s tím dal postavit. Mistress of Pain je na Ethin Varloka, ale myslím, že už ji mám. A co dál? Dál jsou to šitky, který mám. To by to nějaký toho doktora Booma, že jo. A jsou to opět šitky. A poslední balík budou opět co? Šitky! Yes, přesně tak. Doufám, že už jste spokojení s odebíráním balíku. A já se pokrouhl jsem všechno, budu dneska disenchantovat. 19 karet a dvě rérky. Krása. Ovšem, mám už skoro na legendary. Ty krávo, legendary. No, dáme si arenu, no. Co se dá dělat. Další arena. Vzal bych si usera... Pox 1 mi dává challenge. Tak jo, vlastně. Tak jo, tomu jsem to slíbil, že? Hearthstone wrecked, možná rip Hearthstone. Mně nejde klikat, vidíte to? Já klikám na choose a nefunguje to. To je za čáry máry, ty vole. Jo, dobrý, už to jde. Karty na začátek, nevadí. Vůbec nevadí. Hrajeme proti Anduinovi, takže to je control deck. A control decky si rozsekáme. Úplně prostě na sračky. Nic, dobrý. Shadowboxer. Velmi dobrá karta. Tak to frostboltíme, ne? Necháme si přece srát do ksichtu. Zrejme doktora, který nás spektuje. Tak to bude Deathlord, chlapče. Jež Deathlorda bych radši zduplikejte už. Kor proti prístovi. Tak tu uděláme kompromisem, zahráme Votrely. Se tohle baví hezky. A tohle navíc sežere Shadow World, takže pohoda. To je dobrý, si myslím. Jinak, čem co jsou tady nový, tak ještě jednou se omlouvám za kvalitu webky dneska, že to tak laguje. Ale jinak si kupuju webkameru Logitech C920 a to by měla být úplně epišská. Nože, tady už to frostboltnu a frýznu ksicht. A budeme prát ksicht asi. A našeho prísta zabijeme. Je to nějak málo lidí, dámy a pánové. Vlastně to není takový úplný hype, když to není onden, že jo? A taky jsme ten stream nikde neanoncnuli, takže možná proto. A taky se možná málo slyšet, protože mám Skyrim na plný koule. Tak ho radši dám třeba na 4% a... Tohle se opět zbavím. A máme tam Enojotrona, kterýho se zbavím pomocí PNGčku. A dám se Ice Barrieru. Elcidus si chce se mnou zahrát, ale my si dáme potom asi arenu spíš, že? Opravdu nápadné. Co náš oponent? A tu arenu můžu dát do řitě, že jo? Hm? Já si myslím. Co, druhá bariéra? No, to spíš Con of Gold. Explosive Sheep. Myslím, že je fair play. Fair play. Postav si Fertig Druida, jako má creep. Bohužel nemám karty na to. A nevím, kdo je Fety, teda vím, kdo je Fety, ale samozřejmě si myslím, že jsme kvalitnější. A do chatu píše Onden. Já ne. Takže tak. Myslím si, že tady nastal čas na next level play. Probě boom. Zabití.
a nastakování si dalšího armoru. Takže jo. 150 lidí je krásný, samozřejmě, že je to dobré. Teď bych samozřejmě rád větší audienci. Tak pořád to není vůbec špatné. Dám si facecam trošku blíž, abyste viděli víc mého krásného ksichtu. A bude to dobrá práce. Přelízat ještě asi úplně ne, takže to vypingneme a uvidíme. 3 damage navíc mi nevadí. Krása. No on to healne, protože je priest, aha. A jestli se zahraje, ale tak ho přelízáme, že jo. To je známá věc. Takže sorry a jdeme tě vylízat. Když zahraju duplicate. Já nemám duplicate. Not quite what was planned. Jo. Jen si tady rageuj, chlapče. A zahraju Shrek Lorda. Pingu ti ksicht. A bude to. Vylízáno. A je to hotovo. Jak je tvůj neoblíbenější film? Ty krávo, to bych si musel zamyslet. Oh fuck, Vol'jin, kant. Tak to jsem zvědavý, co mu to dá za týpka. Oh shit. Jestli zahraje nějaký spell, tak to bude špatný. Oblíbený film, já nevím, mám hrozně rád, mám Star Wars. A mám tady krásný plakát Star Wars. A asi třetí epizoda je moje nejoblíbenější. Ač jako hodně lidí vím, že hejtuje prequely, tak jako... Sorry, no, ale... Not quite what was planned, tak napsal tady můj oponent, že? A... Co je tady play? Con of Cold into Flamestrike. On se nemůže healovat, takže když zahraje Flamestrike, tak příští kolo může zahrát další Flamestrike. To si myslím, že je kvalitní. Takže rekneme Vol'jina a hotovo. Až nepřítel nemůže healovat. Myslím, že dobrý. Zdravím Evolve QT, ano, jsem to já z defu. A očekávám značný hate, ale na defu už... Co to je tohle? Lethal do náru, do ksichtu. Ty krávo. Tady bude třeba Flamestrike. To cítím docela. On se to prohýluje, že jo, potom. To je špatný. Explosive ship duplicate se nabízí, že jo. Nevím, no, ty vole. Poraďte mi, co je tady play. Mě fakt zajímalo. A měl bych vidět za 15 vteřin váš play, takže jsem na to zvědavý, jak co mi poradíte. A k Hostmanem myslím, že to byl nějaký z těch tryhardů tam, co hrozně řešili skill a takovýhle věci, které vůbec nejsou důležitý v herním světě samozřejmě, že? Takže tak, no, nejsem si jistý. A poraďte mi, ty vole, Cone of Cold Doomsayer? Docela dobrý, že jo? Plinstrike. Zahrajeme. Oh, fuck. Ale přelízal jsem ho. Téměř. Pěknu toho. A Cone of Cold Doomsayer byl dobrý play, ty vole. Takže tak. Fuck. Něco špatného se právě stane. Shadow War track. Shadow War check. Mám flame strike, že? No leprnom, fuck. No tak na to mám ovečku pořád a flame strike. Ten Mackinger shitter mě sere. Takže asi ovečka. Ovečka duplikuje. A ne, jo.
Nemůžu dát duplicate, protože si ji zabiju sám. No, hezky, vole, hezky. Proč jenom nemám žádný taunty, když mám duplicate? Tohle mě fakt rekne, ty vole, jedno. Já ten duplicate zahraju jen tak na ostro, abych mohl příští kolo si dát aspoň healbota zpátky nebo něco. Co je to za kombo? Jo, on musí hrát karty, dobrý. Tak to je dobrý, protože máme flame strike. O můj bože, on si to nehealnul. Tak to je get erect. Get erect and erect, son. Sorry. Sorry, bro. Hoj, Ondvaku, kde je Onden? Onden šel někam nejspíš na nějaký narozeniny. Děkuji za follow. A sorry, že se mi triplexy tady laguje ta kamera, protože prostě jsem shitter. A tohle bude nejspíš bitva slashbolčů. O, můj bože, náš opanen má dvě karty. Takže ho brzo přelízáme. Ne, takhle. Na druhou stranu. O, můj bože, Lord Walker, čo? Mám ho přelízat? Já ho přelížu. Ano, spell, doha, je. Yeah. Ale asi bych se měl přehýlovat a dát si dva healy. Nebo Black Knight, dva Black Knighty taky nejsou špatný. Bob Walker. Protože proč ne, nějaký prístovský spely se hodí, že? Jako legendárku chci craftit buď Ragnarose, anebo Dr. Booma, no. Těžko říct. Co hraju za další hry? Hraju asi jenom portál a na nic jiného moc nemám čas. Bohužel. Jo, Light of the Naru, to se hodí. To jako thank you docela. Duplicate nese mi Black Knight, což je dobrý. No, přelízáme ho, ty vole. Koukej, máme heal. Uděláme. Jak to uděláme? Sanal jsem tohle. Light of the Naru na sebe. Tím mu to jakože dáme ještě do ruky. V pohodě. A teď asi zahraju Water Eliho a Pink. Tak, náš opone nemůže healovat. On vlastně ani nemůže healovat kvůli tomuhle. Takže, whatever. Hele, neseká se to kvůli OBS, ale seká se to kvůli tomu, že mám náhradní telefon za svůj normální fon a ten je prostě shit, že to neutáhne. A vidím to i na tom telefonu, takže to není OBS. Náš oponent dal Flamestrike, který nevím, kde vzal, ani nevím, že jsem ho dal. A obírá nám pomocí Light of the Naru, a to se mi vůbec nelíbí. Takže si asi dám heal a duplicate. Oh shit, vlastně nemůžu dát heal kvůli tomuhle. To jsem teďkon zapomněl. Thank you. To nevadí. Máme Frostnovu a Pingrem ten. Frostnova poněkud zbytečná, že jo, ale těžko říct. Sylvana se taky dobrá, že jo. Blizzard Entertainment. A duplicate.
To nevyzběde. Já úplně nevím, jestli chci dva healboty, já bych chtěl radši dva taunty, že jo. Ale dobře. Well played. No to prostě zabiju, že? Já nechci ani tolik dva... Tě. Ale lízat čemu nechám, protože chci, aby si lízal. Nechci dva healy, chci dva buď to Sludge Belchery, nebo Death Lordy. No vole, tohle se mi líbí víc. Takže Sludge Belcher into duplicate. Thank you, pink this. A jedem. To budou bomby, vole, dva Sludge Belchery navíc. Máš tam Shadow Ward? Tak ho tam naper, naser ho tam. A mě tam nedávej polymorf třeba. Well played. Wow. Wow. Nože. Zahrám Black Knighta. Wow. A budeme tohle ubít. A ovečky. Dva vyspy a to se vyplatí, přesně tak. Co se dá dělat, no ty vole. Posranej duplicate. Ach jo, a stejně ho vylížeme, má tři karty a mám pět, lol vole. Nemíš nic, kámo. Ještě, že jsi si zabil lízače. Holinova, jo. Kámo vole, vyrekuj se sám. A nebo how to wreck yourself. Já se zdovolním, prohýluju, budu v pohodě. Kam ti utekl zbytek ovcí? Ach, já jsem fakt pasák, já vím, no, ty vole. Máš jich 50 těch Soul Priestů, nebo jenom 44. Vyhýluješ mě, děkuju. Thank you. Dobře, ještě, že tam mám Sludge Belchera, vole, 50. A se přes něho už nedostane. Almost out of cards. Ještě má jednu? Co má jednu? Ne, nevím, jestli mám polymorfnout nebo Black Knight. Ale jakož mám polymorfu tolik, tak... A ne, dám tam Black Knighta. Dva polymorfy se budou hodit na nějakého velký hovna. To cítím v kostech. To cítím v kostech, ty vole. Už nemá karet, už je vylízaný. Držte mi palce, ty vole, to je hype. Holy fire, ještě dobře, že mi ho nedal do ksichtu, že? Pořád v pohodě. Dva fatigue damage navíc, hezky, hele, bude v pohodě. A získám fireball, tak to nebudu posílat do tohohle asi úplně. Mám krásný remove. Uvidíme, no. Oh, shit. Pořád můžu polymorf. Ale těžko říct, jak... Jak... Oh, bože, a jo, to přežiju. A tomu věřím, já věřím na víly. Já jsem zabít tohle, já vím. Whatever, teď už tě nezabiju. Teď se prohýluju. Mám tu ještě fireball. Let me change your mind. Opravdu. Opravdu, příteli. Asi mám fakt na hovno deck. A měl bych si tam dát Echo of Medivh, kdyby mi něco takového vůbec přišlo. Takže tak. Tak co ještě na mě? Hele,
Dělám to takhle. Tentokrát zabiju tu správnou opci. A bojím se, že jsem rekt and erect. Bez karet. Wow. Bohužel. Pust se dávám. Dobrý, v pohodě. No teď už si dáme, dámy a pánové, asi tu slíbenou arenku, prostě jinak to nevidím. Badmanners 10 z 10, děkuju taky. Poxy za hru a... Až bych radši hrál Fatigue Mage až dokola, tak si radši zahrajeme buď to Usera, nebo Jainu. Je to jenom na vás, babies. Vidím strompol. Nepište hlavně do streamu, vidím strompol. Tak jo. Aha, Funuc? Na to se kouknu, to mě zajímá. Aha, nice, na to neklikejte radši. Onde nebadneš to, dík. Great fall. Nepište to, ty vole. Jako kurva, funguj třeba ty stránko. Tak jo, stropol mi nefunguje, ty vole, asi. Takže prostě se kouknu na to, co jste psali. Už jsem docela dekadentní z toho. User, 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 user. Všichni píšou User nebo Gerash, nikdo Jaina. Sorry, odkaz sem nedám, protože mi to nefungovalo. A jdu za Usera. I will serve. První karta je Sea Giant, druhá karta je... hrozný hovno. Rose Wolfgrant. Consecrate. Bok. Tohle je asi Spellbreaker. Annihiltron. A Mind Control Rack. Koncentračka, nebo tohle, druhá jasně. Antikill, nebo tohle, tohle. Antik byl asi lepší. Mill Mage, teda Mill Paladin Hype. Nebo draw, takže draw. Blessing Wisdom. Force Tank, ty vole. Vemu ho, je to obrovská kunda. Hammer. Vezmu krokodýla nebo vezmu gula. Čím jsem vzít abusive, asi to by bylo lepší. Slower Hemeta. Chovinda. Ty vole, vezmu... Trojky nemám, takže trojku. Salty Dog, ale já vezmu Avenge. Silver Moona, Belcher nebo Kodo. Já nevím, Belcher nebo Kodo, kluci a holky.
Jaina více pyšná je lepší než User Světlonož nebo Geroš Pekelný křik. Lol. Já vím, že Mage je nejlepší, ale chtěli jste toho. Chtěli jste Jainu, no tak co. Belčer asi, že jo. Farsír. Chicken. Acolyte. Co dobrý deck, co? Tyhle Guardian. Smith. Morgan. Tyfole, to jsou šitky. Fagot. Shielded by nebylo to dobré, to je hodně dobrá karta, stejně jako zombičo. Dobrý, to je double force tank, hype, posilo se. Aldor, jo, jedem. Tak jo, kluci a holky. Teď konců už typy dělat nebudu, protože to nemám Ondena. Takže sorry, ale get erect. Jedna, ne, nula. Nula. Jsem nějaký unavený dneska. Ten arena status není vidět. Jsem to jako erect? Kde to je, ty vole? Možná to potřebuji dát nahoru. To fakt není, ty vole. Stavím Dairima a jeho challenge, ale nemám tu arena status. Ah, bože. Tak jo, prostě to pustíme. Hodě dajrime. No, každopádně. Budeme muset udělat asi jako co? Uther versus Malfurion. I must protect the wild. No hurá! To jsem to dostal konečně. That's what she said. Já to chci ale... Takhle no, hezky. Počká, dáme to sem a... Center horizontálně. Tak, krása. Shit hand, neberu ani jednoho. Moc, dva tanky v ruce. A moje dekadence může pokračovat, protože dva tanky v ruce, to je něco nehorázně špatného. Mám se tady facecam trošku, abych se mohl opřít. Takhle. A hrajem. Ne, takhle potom případě. Jo, to je ono. A analyzovaný Robovin výdek na sposere, takže hrajem. Nerubar Weblord, to jsem dlouho neviděl takovouhle kartu. Ta ruka je vyloženě jako úplně na hovno, ty vole. Nerad to říkám, děkuji za follow, Tobísku. Ovšem, arena status asi hodím pod... To. Kdyby to bylo vidět. Hezky. Dead hand, že jo, ty vole. Fakt nic moc. Tam toho grunta nám, to byla prdel. So bad, so bad. Lost Fagot, tak to bude Belcher. Belcher už je docela fajn. Belcher je dobrý. Víš, co bych chtěl? Chtěl bych třeba toho Shielded Minibota nebo něco takového. To by bylo krásný. Že by tam padnul Sea Giant, ty vole, pokud se netrefí náš oponent. Já to zabije radši na jistotku. Děkuji za další followy, to je krásný.
a díky Vudimu za krásný komentář. Ani na takový, ani na ostatní streamery se nevydržím koukat tak dlouho jako na vás. A já se omlouvám za dnešní moji náladu a takhle, protože jsem fakt unavený. A to přeci neznamená, že tam nemůžeme najebat Sea Gianta, takže get erect, náš oponente. Ti z vás, kteří si myslí, že jsem právě zamrzl, tak... Ty vole. Co se dá dělat? What to do? Vím to, že po téhle aréně už to určitě ukončíme. A tak. A jinak dobrý pořád, pořád pohoda. To dneska tři arény jsme stihli, hry s fanouškama. Otevírání peku, si myslím, že byl docela fajn stream. Škoda, že nebylo Onden versus Ondvak, protože Onden šel pryč, ale... Náš oponent nás teď slušně posral. Spíš teda neslušně, abych pravdu řekl, ale bylo to... Vidím na Enojotrona. Nebo tam začneme prát naše big guys, jako. Just it. Pokud se netrefí Ogrem, tak by to bylo dobré, uvidíme. Vidíme, jak to dopadne. On má perfektní karty, ovšem perfektní odpovědi na všechno. Zabil si Ogra aspoň, tak to je dobrý. A já si myslím, že jsme mrtví. Koncentračka to the rescue. Wow, tak to je hodně dobrý. Si myslím, že dáme consecrate into... Jestli má Bloodnighta, tak jsem prdoli, ale dám tam Enojotrona. Asi Duda spíš. Neriskuju Bloodnighta. Jaké energy chipsy a ostatní volovinky máte rádi s Ondenem? Za prvý, chipsy, když projdou poštou, tak jsou úplně šrek, takže to bych nedoporučoval. Ale energy, co já vím, tak já si občas dám Red Bulla, ale většinou jako nepiju. Já piju krásné mléko, či Vitafit pomerančový juice, jo, a takhle. A jsem docela zdravý člověk. Zdravě žijící persona. Tak, náš oponent si to pingnul zpátky, což je sice krásný, ale potom to znamená, že jsem co? Shrekt. To budu muset toho dát, to musím bez. Já hraju všechno, že? Good face. Příští kolo Force Tank a budeme doufat v něco krásného. Wow, ty Shreku rektovní, já se s ním setkám. Tak to je dobrý. Se zeptuje, když tak Ondena. Z Moravy, Onden je z Moravy, momentálně se nachází v Brně a bydlí v Ostravě, ale v Brně na koleji. Jeho adresu vám dávat nebudu, protože pes. Ne, vypadá to pořád hrozně, když to není zas tak špatný, ale je to pořád hodně špatný. Hammer of Wrath je dobrý. Zabijem asi tuhle pičovinu. Jo, krásný kombo tady vidím, já jsem Jolanda. No jasně, baby, Divine Shield, per ho tam. Really? Really? Krásný kill, Jolando. Díky, já vím, Ondřej. Ještě zabijem tuhle pičovinku, tuhle. Zabijem toto. A Duda. Krásná hudba ze Skyrimu nám tady, ty vole. Jaký je tvůj nejoblíbenější youtuber? Wow, momentálně sleduju hodně... Sleduju docela Athena, sleduju Furious Pete, jestli znáte Furious Pete, je fakt největší borec. To se budu muset kouknout, ty vole, na svoje youtubery. Samozřejmě Vsauce je super channel, že jo. Jako nesleduju moc lidi, co hrajou hry, sledoval jsem PewDiePie, sleduju Trolldena samozřejmě. A z těch Hearthstoneových asi jenom Krip a Maz, občas Trump už, ale na ty další videa už jako extra nekoukám.
Beauty má občas pořád dobrý videa. To jo. Pak koukám na Swedish Mealtime. Koukám na Wysocera a takhle. To by vám mohlo postačit. On vaku, ty chipsy z pošty byly fakt dobrý, jako v pohodě. Ale byly reklí, byly hodně porekovaný, prostě česká pošta Get Erect, chápeš? A my tady uděláme další kaskádu kvalitních tradeů. Musím rozmyslet, jak to uděláme. Heal nemám. Takže budu muset... Put your faith in the light. Děkujeme Frostíčkovi. Frostíček 1193. 1193, jdu ho tam napsat hnedka. Děkuju moc Frostíčku za 30 korun. Nevím psát. 1193. 30 keč. Díky moc, kámo. Vážíme si tvých peněz. Nějak to tady odmezerujeme, aby to bylo tak jako nějak zhruba stejný, že jo. Tak, dobrý. Dobrý. No a jak bude pokračovat naše tradování? Free trade. Tohle asi budu muset, že jo. Jdu 100 impu a zahraju tam bam. Takže díky moc, kam. A teď jsem tady asi byl vidět můj hruď. Takhle. Můj boob. Tady to je moje prso. Tady takhle. Tady je moje prso, jo. Můžete se ho zmáčknout, když chcete. Dobrá práce, ne? Já si myslím, že dobrý. A wow. Teď to vypadá, že nám Frostíček daroval 11 930 korun. Dokonce víc možná. O, oh, můj bože. It's all over now. No, musíme zahrát koncentračku. A fakt musíme poslat dva kokoty do ogra. Vážně, vážně. Mě poserte. Tak pošleme oba kokoty sice do ogra. Ale zahráme Forsteng. A mohl jsem zahrát Duda, já jsem debil. Musíme vyresit tohle vyvážení bílé, je to červený. Reset. Juicyku, resetni to. Mocný juicy, dobře, krásně juicyku. Děkujem. Oh fuck, jsem mrtvej. Takže 0-3 police incoming, ty vole. Jdeme na další hru. Já jsem zase červený. Juse, vyjde se. You can do it. Dobrý. O můj bože, Juse, resetuj. Já jsem furt červený. Já si ho tady snad dám natrvalo. Takhle. Nedělám pičoviny. Tak super. Zombičo. Mohl jsem dát coin fagot, jasně. Bylo by to asi lepší. Ne, nebylo tolik. Tak já jdu dolů. Jdu nahoru. Asi půjdu nahoru, protože mám jinak blbý vyvážení bílý. Tak. A zase trošku dolů. A nemoc. Takhle je to optimální, si myslím. Wow, on to ani nezabil, no tak to je krásné. Tak to můžu dát krásně coin. Ne, nemusím, můžu dát Analetron. Kill face.
příští kolo Coin Blessing. No, myslím si, to bude dobrý, ty vole. Dostat 6. 7. It's all ogre. Wow. Myslím si, že ogrem ho zabijem. It's all ogre now. A jdeme. To je ono. Nemůžu to ani fireballnout, prostě nemůžu nic. Orange juice nám tady bude resetovat automaticky kameru. Když dám sem takhle. Jenom takový proužek tam bude. What to do? What to do? Tak, takový resetér. Jeseter takový. Myslíte si, že můj juicer je jeseter? Já myslím, že jo. Kdy bude best moments 3, buď po maturitě nebo před maturitou, vůbec ještě nevím. Těžko říct, dámy a páni. Za 10 minut to budou 4 hodiny se streamujem, to je docela dobrý. Máme toho ogra. Koncentračka nepomůže, tak to zabijem. Konec konců, proč? Mohl jsem na Divine Shield vlastně, jo. Fakt ty vole, samý misplay. Ale takhle můžu dát... Frozwolfa s dudem. Žádný flame strike, nehrozí, jak to dobrý. Kolik vám dali za tu reklamu? Moc ne, hele. Moc ne, ty vole. Kdyby nás sponzoroval Lidl, tak si myslím, že jsme docela bohatý už. Těžko říct. Už nám pomalu odchází lidi, což se dá čekat, protože chodí spinkat, že? Naši vlastně pejskové jsou hlavně malí psíci. Protože jako, kdo by se jim divil taky, že? My jsme hlavně jako user-friendly channel, který se zaměřuje na malé pejsánky. A vůbec nemluvíme sprostě, nejsme vulgární a tak dále. Náš přítel mě teď reknul. Myslím, že jsem prostě i rek. Nože, zahraju tam... Žádný heal nemám, takže zahraju Worgena minibota. Iron. Malí štěňátka jsou jdou spát a vlci jsou tu celou noc, přesně tak, dámy a pánové. Jinak jestli chcete, tak můžu dát ještě další product placement. Třeba takhle. A nebo takhle. Dobrý, ne? Teď jsem červený. Juse, vyresetuj to. Povolávám sílu Jusu mocnýho. Reset, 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 dobrý. Přesně tak. Fagot. Protector. Fagotážo. Mohl jsem ho použít při tradu, jasně, ale tak. Snažím se tady jako pejska. Jdi někam, já mám adblock. Já jsem fakt unavený, ty vole. Nehodlám se na to moc stěžovat, ale... Nevidím arenu moc úspěšně, jako zatím. Náš přítel to pinguje, čeká na flame strike určitě. Já jsem ten flame strike pošel, tak já jsem úplně v řitě, jako. Hrajeme Gwarpra.
Jak dlouho to ještě vidíš, mám pocit, že si ospalí, to jsem. Ale říkám, dohraju tuhle arénu a končím, určitě. Jestli ji vůbec dohraju, jakože asi jo. Yes, vyhrál jsem, nice. Tak aspoň, že tak. Ale na status, už jedna, jedna, hurá, hurá. A jdeme na další hru, naši věrní pejskové. Play. GG, bro. Woody, já nejsem Onden, pro boha, jak si nás může někdo plést ještě? Já jsem Ondvak. A to prostě nepochápeš. Ano, ani si moje jméno nenapsal dobře. I cry every time. Uther versus Anduin. Dobře, tak ještě dvě hry. Alright, tak to jsou zase šitky. Budu doufat, že mi přijde něco hezkýho. A tak. Já myslím, že to bude hezký. Mohl bych si dát kafe, to je pravda, tyhle, nemůže se na posilnění. Nějaký mulťák nebo něco, konovat asi nic nebudu, protože nic nezahrál. Ten Skyrim mě uspává, ty vole. Potřeboval bych si dát Epic Sex Guy aspoň. To prostě nejde, ty vole. To prostě nejde. Dobrý, to je mnohem lepší. Ve čtvrtém kole Lost Fagot a bude to, ty vole, hotový. Nechtěl jsem jít někde na záchod. Asi tak před hodinou. Oh, sheep. Těžko říct, že jo? Zabiju to kojenost, takhle, to je rozumné. Jmenuje se to Cruzo Remix a je to mi nejoblíbenější. Cruzo jako Cruzo. A díky za otázku. Další Tink Shrekker. By jsme mohli vyhrát. Hey short bitches! Oh! Oh, dítě! Tohle ještě vyhrám. Jenom tím, že pojem do ksichta. Mighty Wolf a Bear Wolf, tak se poserte.
Sedu si dolů, jo? Tak jo.